Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Míla Fürstová. Já bych vás chtěl dopředu upozornit, děkuji, že paní Fürstová je ve vysokém stupni těhotenství. Předpovězený termín porodu má za sebou. Takže my jsme tady na všechno připravení. Ale pokud to náhodou nevíte, tak paní Míla Fürstová kromě jiného vytvořila tohle. Ty tam to nezničil. Jo, ono. Jak to můžu zvednout? Tak jedno, takhle. Takhle to ukažte takhle vy. Jedno. A to není tak, ještě, jo. Tak. Ale to není to finální. To není to finální, finální je takovýhle trošku. No, finální tady není. To tady nemáme. No, ale to je to, co je obal skupiny Coldplay. Ano. A to je obal LPčka nebo velký desky, ale i těch singlů jste dělala vy, že? Tohle to je single konkrétně, takže to LPčko, to jsou takový křídla. A tady to je jedno z těch singlů a ještě děláme další dvě. Ještě děláte další dvě. No ale měli bychom říct, že vy vlastně tady žijete už taky poměrně dlouho, že jo? Vy jste tady nejen studovala, ale pak i učila, že jo? Ano. A vaší specialitou je grafika. Ano. A specialitou v grafice je jehla, jak se jí říká? No asi jehla, no. Ne, to je akvatinta a tohle to myslím, víte co? No, to není, no. Tohle není ale akvatinta. No, akvatinta to je takový prášek, když dáte no, jako no, na tu no, destičku. A vy děláte s voskem. Vy to znáte až jako moc. Jo, hodně. Jo. Tady to jako začíná se tou jehlou. Tady vidíte, já to takhle ukážu. Začíná se ten lept, co já dělám, to začíná takovouhle destičkou. To je zinek. Že se to poškrábe? Ano, no, no nejdřív to zatře takovým voskem. A očoudíte to svíčkou. No takový alchemický, jo, aby to byl černý ten plach. Jo, takhle, očoudíte si to, abyste měla černou plochu, ano, do ní škrábete. Ano, do ní škrábu. Pak to zalijete voskem, ne? Pak to dám do kyseliny. Pak do kyseliny vyžrat ty škrábance. Vyžrat škrábance. Ano. No to vypadá jako destrukce, ale končí to pozoruhodnejma. Je to konstrukce, ano. Rozumět. A je to takový, jako taková stará, hrozně stará technika. Takže jako je dobrý, že třeba ty Coldplay si to vybrali jako no, pro sebe. Jako já no a tak já myslím, že přestože byste měla úspěch už předtím, že jo? No, já doufám. No určitě. Ne, ale tak ona takováhle věc potom udělá velký promo, který je jaksi trošku vždycky jiný kalibr. Já si mám zakázaný mluvit o tom. O Coldplay? Jo, jenom, oni vám to zakázali? Jenom trošku můžu. Jako. A kdo vám to zakázal? No, protože to album má vyjít 19. května. No, co nám je do toho? Kdo vám to zakázal? Jméno. Ne, ale já mám na mysli to, že vy už jste předtím měla přece, nebo si od vás koupili do sbírky, britská královna, když jste byla u královny, ne? No, já jsem byla představená královně, já jsem učila tady na škole, ta se jmenuje Cheltenham Ladies College. Mm-hmm. A to prostě, to je škola pro mladé dámy. Mm-hmm. A já jsem tam měla úžasný zaměstnání, oni mě tam prostě povolali, abych já ty děvčata inspirovala. Ježiš, to je krásné. No. A můžou to dělat muži tam taky? Ono jako pár učitelů tam je, chlapů, a ty holky jsou z nich úplně vždycky celý paf, to by se vám líbilo. No to o tom nepochybuji. A oni jsou z nich paf automaticky? Ano, nebo? To je prostě tam, ano, ty prostě přejdou tam po trávníku, holky jsou paf. Tak to jsem celý život chtěl dělat. Jenom tak, přejdete tak tady už víte, co je akvatinta, tak to jdete zpátky a oni už jsou mrtví úplně. No ale abyste byla představená královně, prosím vás, to může být docela dobrodružný, ne? To bylo hodně, To je jako obřad sám o sobě. Ano. Dostala jste školení nějaký předtím? No, tam to jako tak oni všichni mě tak jako připravovali, trošku se mi snažili radit. Já jsem, mám kamarádku, která, ona je z nějakého šlechtického původu, tak já říkala, prosím tě, Mílo, moje sestřenice, když byla představovaná královně,
tak se tak strašně bála, že se na ní vyzvracela. Že pozvracela hrůzou královnu z ano. toho, jak byla nervózní, že s ní má setkání? Ano. Ježko, no to z toho mohla být válka. A takže já jsem si tak a jako... to by mě neuklidnilo teda. No mě tak, tak já jsem prostě jako přišel den D. Ale oni vás proškolili, co vám řekli tam? Oni mi říkali, tak musíš... Uděláš to pukrle? Pukrle. Uděláš pukrle? Jako, že se tak jako... Ano, takový... Teď to nedělejte, prosím. Tam udělá pukrle a odjedl. Ale oni... A oni mě všichni ujišťovali, že máte 4 děti a že víte, jak na to, když tak. Já znám tu první fázi jenom. Do takže, porodníků takže, já se jako nemotám. Dobře, takže pukrle zpátky. Pukrle, no tak umíme si ho představit. Ano, takže pukrle a potom další pravidlo. Neoslovovat. Její výsost osloví říct vás. Jako hello. Hello, nemůžete. No. Prostě stojíte a královna přijde k vám. Vám. Osloví vás, vy uděláte pukrle a bomdlíte nebo něco. Jo. Je to prostě poučka jako nezvracet, pukrle. A podávám ruku? Nepodává ruku. Ne, ona vám podá? Ona vám podá, ale vy ji nesmíte podat. Jo, čekáte do takže poslední prostě chvíle. Takže jako vy jste prostě ten podanej, jako jo. Ano. A ona přijde, vy čekáte, zmrazenej takovej. Ano, říkat si, nezvracet, pukrle. A teď ona jako přijde, teď děláte to pukrle. A ona vás jako osloví. A pak uděláte jako takovou... konverzaci nějakou, jo. Jako? Vy už jste to dělal, že? Jsem na to připravený, nikdo nevolá, no. No a tak, takhle vás proškolili, ono tak vás tam asi bylo víc, ne, při tom přijetí? Bylo nás tam víc a tak ona tak jako se, byla nás taková řada, nebo řádka králka docela, ale ona se tak jako blíží a teď vlastně ví víc a přicházet a teď dochází k takovému jako pro mě toho takový jako zvláštní, protože vlastně jako já ji znám, že jo, z tisku. No. Ano. A teď tajnou ví, a ona taková, jako kdyby byla vaše teta nějaká, no. Nebo jo. Člověk má a teď, chudí se, ahoj! Přesně, no. Teď my se Petule! No. No, a takže takhle, jako takhle to zhruba jako dopadlo, protože ona jako přiblížila se ke mně a já prostě na ní, já tě tak ráda poznávám. Jste začala vy, jo? No. Ježiš. Hrůza. Jste jí řekla, já tě ráda poznávám. Ano, tak zvraceli všichni kolem. Já Čili vy jste přijala královnu vlastně. Ano, pak se to tam říkalo, ano. No, že se... Ale nezlobí se. Nezlobí se, ne. No, ale ona si od vás koupila něco, že jo? Nebo... Ona tenkrát to bylo, ona přijela do té college na 150. výročí otevření a škola jí nabídla nějakou řadu dárků a ona si vybrala tady tu grafiku. Takže teď jí asi mají někde na záchodě, nebo... Si myslím, já nevím. A to tam nemůžete přijít a říct, já se jdu podívat, kam jste to dali? To nejde. No tak třeba, kdybych vás vzala sebou, tak by se dveře otevřely. No takhle, to je možný. Vy tuhle techniku používáte pořád, že jo? No já ji mám ráda, já teda jako tisknu hodně i na sklo a hodně prořezávám ty grafiky, tady je to takový jako nejvíc tradiční, protože já jsem tak chtěla jako ukázat, co se s tím dá dělat, že prostě když tady máte, tak tady konkrétně pro tu Coldplay, jak to tady vidíte na tom plechu, jak to začíná. Bych si potom... koupil tenhle plíšek, co to stojí? No neprodávám. To já ty plechy nikdy neprodám, protože z těch jako tisknu, chápu, že jo. No. A... Proto jsem to chtěl koupit, no. Protože pak bych si tisknul já. Jo. Tak přijďte někdy, já vám to. A takhle vidíte, jako, že vlastně to je jako zrcadlově, jo, se to ano, takhle ano. Jako vytiskne. To je z toho, že jo. A potom vlastně vy máte tolik možností to jako natisknout. Vlastně jestli jste viděl ten přebal na ten single, tak ten je trošku vyřešený jinak. To je takováhle holubice s modrým pozadí. A prosím vás, proč o tom nemůžete mluvit? Zase jsem si na to vzpomněla, hrozně mě to popoutilo. No tak tenhle týden se stala taková věc, vlastně jak on, Chris s Gwyneth se rozešli, tak najednou se tady v Timesech objevilo článek,
že se rozešli, ale že Chris je tak hodnej, ale že koupil Gwyneth jako rozvodový dárek dílo od Míly Firstový. Takže já ráno jako otevřu noviny a tak jako na to koukám, protože jsem nevěděla. A to a volám tomu svýmu agentovi, co se děje, a on říká, volal jsem, hned jim volám, řeknu, že to není pravda. A mezi tím mi volají z New Yorku a od někud, no a jestli můžu udělat nějaký komentář. V tom? Ano, no, a pak ten Fraser, ten můj agent říká, hele, už je o tom 750 článků. To a potom můj manžel jako našel článek, kde jako oni píšou jako česká umělkyně, ano. Míla Firstová, tady vodní kres koupil, tady ptáka v letu jako symbol. A potom byly nějaký noviny, které prostě napsali, polská umělkyně Míla Firstová namalovala Chrisovi slepici. A můj manžel říká, že to je ještě dobrý, protože mohli napsat polská slepice. Sedala ptáka. Je to je pravda, tam je těch variant. Ano, tam je v angličtině, no. To... Ne, to je strašný. No ale tak proto se o tom jako nemůže teď moc mluvit, že tam je taková delikátní situace. No, tak tam je hodně, to, jak se to celý vyvíjí. Já vlastně s nima pracuju už na tom skoro roka půl, takže prostě až to vyjde, tak se bude o tom. A měli oni nějaký požadavky takový, jak to bývá někdy ty umělci, že říkají tohle trošku světlejší nebo tak? A za začátku to šlo fakt jako špatně. Jo. A pak jsme došli do takové jako fáze, kdy oni vlastně mi dali svobodu v určitých, třeba jako v těch křídlech. Aha. Že já jsem to všechno dělala podle toho, jak jsem si to představovala. A ještě se mnou pracoval tým designérů. Mm-hmm. A ty se mi snažili něco jako navrhnout. A já jsem potom nějak mluvila s tím art direktorem a říkám, no, mně se to jako, já bych to chtěla trošku víc, trošku jinou cestou. A to, jestli to nevadí. A potom jsem slyšela, že ten art director zavolal designer a řekla, Míla je v zóně, tak ji nerušte. Míla is in the zone. Jo. A tak to všechno to prostě provede. Takže se ke mně chovali jako k nějaký celebritě také. Prosím se teď ještě tady s tím miminkem. Ano. Ten první termín už je pryč, jo? Před třema dněma, no. Před takže třema jsem dněma. Jak taková bomba, co tady. No a teďko teda máte druhý? Druhý termín? No. No já nevím. Nebo... No jako já se to tam nechci nechat, jo, samozřejmě. Tady mám tašku do porodnice. Váš tým mě ujistil, že teda jste zkušenej, neříkal o té první části, říkal, že jste zkušenej. Že, no byla by to moje premiéra, jako. Opravdu. Já si myslím, že bych jenom řval, prosím vás, jo. Porodnice. Ale tak my musíme někdy lidi balamučit, aby sem přišli, o to jsme pak radši, když přijdou. Míla Firstová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď v Londýně, anebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.